Všechny projekty, které vám v dnešní reportáži představíme, spojuje jedna věc. Kromě toho, že zvelebují veřejné prostory ve Velkých Pavlovicích, je to hlavně fakt, že je mají na svědomí pracovníci ze služeb města. Tato pracovní skupina má 13 kmenových zaměstnanců a jednoho vedoucího. V současné době pracují pro město také 4 sezónní dělníci, kteří jsou hrazeni z úřadu práce. Zajímavostí je, že pouze jeden zaměstnanec není z Velkých Pavlovic. Jedna velká nesporná výhoda je, že když si řekneme, že to teďkom bude, tak to teďkom uděláme. Nemusíme čekat na dodavatele té služby, to je jedna z výhod. Druhá z výhod je, že třeba v zimě je více času a lidově řečeno není do čeho píchnout, tak potom se můžou třeba bavit konkrétně třeba pan truhlář, co vyřezává tady ty lavičky, tak se s tím může bavit i v dílně. Samozřejmě všechny tady tyto věci, o kterých se bavíme a bavit se ještě budeme, tak to je v rámci pracovní doby. No, takže jsou standardně pacienti, nic se nedělá po pracovní době, pokud je potřeba zakoupit nějaký speciální nástroj, tak se zakoupí, ale pokud se nemýlím, tak zrovna tady toto je dělané všecko motorovou pilou a klasickou uhlovou bruskou. Naší první zastávkou byl park u základní školy. Tady je zajímavé to, že když se podíváte tady vzadu na ty lavičky, anebo tady na tu zvoničku, která teď nejde teda vidět, tak je to vlastně, dá se říct, z odpadového dřeva. Je to myslím z topolu a ty desky jsou z lipy a víceméně je to buď z uschlých stromů, anebo stromy, které musely jít k zemi z důvodu napadení škůdcem. My jsme přemýšleli, co s tím dělat a potom klučinu napadlo, co tam máme truhláře na úřadě ve službách města zaměstnaného, tak ho napadlo vyřezat lavičku a tak se to tak chytlo, že od té doby jenom řeže. Náplň práce dělníků ve službách města a obcí je především starost o veřejná prostranství. Velké Pavlovice však zaměstnávají i zedníky, truhláře anebo opraváře zemědělských strojů. Zedníci nejenže pracují na nových chodnících, ale také staví pro město drobné stavby anebo třeba provádí drobné opravy v budovách v majetku města anebo v příspěvkových organizacích. Kolumbárium, když se tady řešilo před x lety, kde se udělá, jak se postaví, tak udělal návrh pan Veverka a protože máme ve službách města zaměstnané i zedníky, tak konkrétně jsme třeba tady to kolumbárium zedníci postavili. Od základu. Truhlář Jan Kamenský funguje v dílně, která je vybavená staršími, ale stále dobře sloužícími stroji. Nepracuje jenom se dřevem, ale běžně se také zapojuje do jiných prací potřebných ve městě. Jeho pracovní náplní je starání se o městský dřevěný mobiliář, ale samozřejmě dokáže vyrobit i zcela nové věci. Když je volněji třeba v zimě anebo je venku nevlídné počasí, umí pomocí motorové pily a úhlové brusky vyrobit z nepotřebného kmene stromu pěknou lavici, která ještě pár let poslouží lidem. Nacházíme se u rozhledny Slunečná, to jste možná poznali i podle areálu, který je pod rozhlednou. A co jsme tady budovali, tak určitě všimnete, že jsou i teď možná nově natřené a některé i udělané posezení a vlastně dá se říct, že veškerá posezení, které jsou po Velkých Pavlovicích u různých zastavení, tak pochází z naší dílny stolařské. V zámečnické dílně je rovněž vybavení pro opravy strojů anebo traktorů. Starší traktory tak nemusí do servisu vůbec a zaměstnanci města tak mají zázemí pro běžný servis novějších strojů anebo třeba pro údržbu vleků a sekaček. Jsme u rybárny, nebo u rybářské bašty, jak se to někdy nazývá. A tady můžeme vidět za mnou třeba mostek v dobách, kdy se tady ta rybárna vystavila před pár lety, no před už víc, teď možná 2012 nebo kdy se to stavilo, tak tady byl dřevěný, ten bohužel kompletně zhnil, takže jsme udělali mostek kovový. Ten je vlastně dělaný kompletně u nás v dílně, my máme dílnu ne ani tak zámečnickou, ale spíš takovou tam, kde se pracuje s kovem. A zároveň je to i dílna opravárenská, takže my si dovedeme udělat třeba generální opravu motoru na starších traktorech, to není pro nás problém. Vlečky si spravujeme vlastně taky kompletně sami. Ještě jsme mohli vidět tam pana zedníka, který buduje nebo zpevňuje plochu pro nádrž. Ta nádrž bude sloužit mladším hasičům při běhání, při trénincích, aby nemusela při jejich trénincích, aby tady nemusela stát cisterna s vodou. A tak bude možné vlastně tu vodu tam navést do té nádrže a děcka, když se rozmyslí, že budou trénovat, tak budou mít čas kdykoliv se tam sejít a nemusí otravovat nikoho, aby se měl ještě s autem. Veřejný prostor ve Velkých Pavlovicích zdobí také vinařský lis. Ten býval uschovaný v obecní stodole a tak ho zaměstnanci služeb opravili, zastřešili a vystavili.